Joši, to je ta krása zombie apokalypsy. Můžete tady sledovat hory a panorámata v cizím baráku, který není váš, s mrtvolama, Hello který k vám there. nebudou protestovat, pít pivo, které taky vlastně není vaše, jo? Až sedět na židli, která taky není vaše. Jo, to je ta krása té zombie apokalypsy. Každopádně, dámy a pánové, já vás srdečně zdravím u druhého dílu téhle naší série. Zrovna teď před chvíli jsem vydal první díl a řekl jsem si, well, hej, pojďme rovnou tam hodit i ten druhý. A jdu ho natočit, nevím, jaký byly ohlasy, doufám, že kvalitní. Díval jsem se na ten obraz, vypadá to docela v pohodě, musíte brát v potaz, že prostě YouTube je YouTube, takže YouTube vám ještě zhodí kvalitu, prostě je to hovno. A můžeme pokračovat dál. Musíte se dneska dostat k té vysílací stanici, to je základní asi úkol pro mě, který bych chtěl splnit. Tak opouštíme tady tu vilečku, hej, prostě abych si v téhle vile bych si prostě udělal, víš co, úplně jako skrýš, jako tam na vás nikdo nemůže přijít, nikdy v životě. Nikdy tam prostě nemůže na vás přijít hodně nikdo. Ale můžeme jít buď pěšky, nebo tady můžeme jumpnout. Nice, to se úplně nabízelo, hoši, to se prostě nabízelo, tady ten miniskočík. Sice by to takhle bylo asi bezpečnější, možná by tam byl někde nějaký heřman, ale na to kašleme, nepotřebujeme heřmana, najdeme ho jinde. Tady ten skok byl úplně parádní, tyjo, to jsem si užil. Hryzači, tak pojď sem. Zkusíme aspoň, jaká je pálka. Tak to bylo docela jednoduché. První zabitý zombík. Hej, nechceš slíst? Tak bude dostat trošku bídu. No, tak prohledáme. Ježiši, ty co tady děláš? Lehni. Škoda, tady není jak... Nice, tak ta dostala dobrou bídu, jak melon se jí rozplácela ta hlava. Škoda tady nějak v Dead Islandu, jak jste mohli hezky si vždycky stoupnout na hlavu a zatlačili jste a měli jste pěkný takedown. Každopádně tady jsou lodičky. Fyzika jim docela funguje, takže v pohodě. Možná teoreticky, že by tady něco bylo. Nějaká šance asi je, že bychom tady mohli jako něco najít, normálně bych to možná proskoumal, ale mi se moc nechce upřít. Asi říká, jestli tohle není nějaká starcovací jako místnost, že toho moc nebude. Tak tohle je hodně divně položený. Ten, no, však víte. A tady je alkohol. To byli prostě nějací bezděláci tady do toho úplní. Bez somráci. Mňamí, pěkné, pěkné. Borec si dobře hodoval. Jasný, kajaky. OK, to jste si asi mohli takhle pronajmout prostě chatičku. To je jako pěkná, víš co? Já nejsem ta úplně fanoušek lesů a kempingu, nebo jako nevadí mi to, ale chápete, asi nejsem na to úplně, že bych si to úplně užíval, ale jako působí to docela v pohodě. Dobré, Hello, dobré how vědět, are že neumí you? I am plavat. under the water. Ty jsi Please help hnusnej. me. You're too much No, nevím, raining. něco. Au, hej, to mi kousl? A přijdeš si normální? To tě skopu. To je hrozné. OK, našel jsem novou broken metodu. Prostě je vždycky povalím na zem a budu do nich kopat, dokud nezhynou. OK, tak toto je takový první parkourek. Tak, pokud se nedostaneme nahoru, tak prostě nejsme hodni hrát tuhle videohru. Nice. Dobré, tak to je v pohodě. Pěkné, pěkné, pěkné. Jo? Ušli jsme pěknou štreku už jako. Ono to pěkně odbíhá ta cesta, víte co? Když takhle chodíte, takový klídeček. Takhle si asi připadám vždycky v MHDčku, když je léto. Takhle přesně, úplně zdechám. Nepřibližuj se k hryzačům, jinak je probudíš. Vaši, vy jste dobře najetí. Já mám úplně chuť na ně skočit, ty vole. OK, dobré vědět, takže...
tvůrci normálně spí. To mi hodně připomíná ten... Ježíš, jak on se to jmenovalo, ta hra. Dobré, zvládli jsme to. Ale připomíná mi to ten, ty vole. Jak tam jezdí na té motorce. Hele. Jí zapálíš. Hoši, budíček. Hoši, budíček, budíček, vstáváme. Jste si mysleli, že vás tady nechám spát? Na koho šaháš? To je free loot pro mě, jste hoši. Hele hoši, zatím je docela kropíme. Jako nějaký au. Hryzači. Jako oni jsou docela easy, ale tak víte co, pro nás je to hrozný free loot jako toto. Dokud jsou takhle slabí. Hej. Jako, ty vole, ale teď jste mi docela naložili, hoši. Tak, pojďme to prohledat, máme tady spoustu free lootu momentálně. Ok, zatím jsem dostal dvakrát prázdné. Nice, no tak po třetí prázdné. Tady jsem viděl, že... Tak já vím, že tady jsou likvidace, takže... Hezky. Ok, my se zaplajeme tak Siri. V pohodě. Ej, vemte si, jak musíte mít fakt v háji jako život, že tady prostě spíte v tom, že tady chrápete prostě v tunelu. Máte pohodovej den a pak přijde nějaký Yoda, kam odletěl. A prostě vás tady všechny probudí a ještě vás mlátí prostě a ještě vás okrade. To je fakt jako život takzvané na hovno docela, no. Celý tunel jsme... Počkej, co tam vidím? Něco, co jsem nevylutil, brácho? Hele, já ho nemůžu lutit. Hej, co to je? Já ho nemůžu lutit, ale... No tak to mě ale hodně... Hej, to normálně mám úplně to OCD. Normálně já to mám chuť úplně vylutit a nemůžu, víš co? To je to nejhorší, co můžem jako někomu jako já stát, jo. Někomu, kdo lutí úplně všechno, každý hovno. V každém RPGčku všechno musí mít. No hele, medík. Tak prostě toto je pro mě úplně nejhorší pocit, že já něco nemůžu lootnout, ale ukazuje mi to, že to můžu lootnout. Ty vole, to je peklo normálně. No nic, jdeme dál. Já nevím, jestli tady budou dát opravovat ty věci. To jsem ještě jako nezjistil. Co se necháme překvapit, I guess. Tak, hezky vylezeme tady žebřík. To ta stamina ale letí docela hodně rychle dolů. Se nezdá, ale jako docela rychle. Tak dej mi všecko. By the way, my máme něco s rukou, viděli jste to, my máme úplně takovou divnou ruku. Tak, pěkně. Já tady čekám, kdy na mě někdo tady vybuffne, ty vole, ale zatím jako dobré, zatím se nic ještě nestalo. The National Park. A, my jsme na nějakým národním parku. No jako je to tady krásné. Jako to si, jako co si o tom, jako nebudem si nic nalhávat. Jako fakt je to tady moc pěkná. Víte, my máme prostě nějakou ruku divnou úplně. Nevím, jestli jako borec, já nevím, co dělal, kam si strkal. Tak, tady máme ziplinu. Lol. OK. Tak, zipliny tady teda budou, je tady nějaký ten padák, jsem viděl, že tady má být. Nevím teda, co si pod tím mám představit, ale to se asi dozvíme. Ty vole, hoši, jeskyně, ne vole, fakt na E. Jako já nejsem úplný posránek jako 2-0, ale já nemám rád jeskyně, když jsou kolem zombíci a nemám dostatek zbraní. Už mě poust. Pš, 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 hoši, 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 teď potichu, potichu, potichu. Tady nějaký smraďoch. Hej, ty bez děláků. Spadni. Rip. A on má teď ten loot, že? No, budeme dělat, že... Hodně rychle se setmělo, brácho. Od tam jsme my si je přišli, že? No. Tak pojďme, pojďme hoši, pojďme hoši. Musíme, musíme už najít nějaké místo na přenocování. To je retard. To je debil. No. Nechcete být každopádně úplně venku, když je noc? Hele, máme parkour. Podařilo se ti zvýšit úroveň parkourových schopností a proto máš svůj první parkourový dovednostní bod. Nastali čeho zademknou první parkourovou dovednost. OK, ukáž. Skok do výšky ti umožňuje dostat se na vyšší římsy tím, že při skoku podržíš mezerník. Na jedné ikonu dovednosti přečti si její popis a zkontroluj její požadavky. Nyní podrž toto. Aha, OK.
Hele, docela jako, no, velký, nevelký, nevím, nevím, nevím. Já nevím, jak v jedničce byly velký ty dovednostní stromy, ale tohle je takový asi OK. Mně by to tam mohlo být větší, asi si myslím. Počkej, ale jak se to používá? OK, už jsem to asi zjistil. Ale tam je taky zipline. Hodně zajímavý, je to tady hodně zajímavý. Myslím si, že to není asi jenom startovací oblast. Myslím si, že ještě tady budeme mít hodně možností to tady prozkoumávat. Jo, a my tady tím, že vlastně skáčeme a děláme ten parkour, tak získáváme dovednosti. Jestli to chápu. Tak jako tím pádem to není tak špatné, jakože víte, to dává smysl docela. Každopádně tady jsem si všiml už předtím, že je nějaká bedínka. Dej mi všecko. Tady je hermán. A tady ještě jedna bedna, ale já nevím, kud má se k ní dostat co nejšetrněji. Asi takto bych to viděl. A je tam drahý šperk. Nice. A hezky se dostajeme zpátky. No nic, každopádně pojďme vyskákat nějak nahoru. OK, jako já bych tam rád vylezl. Jo, počkej, ale to možná budu muset jít tu dma. Jakože takhle po okapu. Jako ten je sice tak zrezlej, že myslím, že by mě neudržel, ale who knows. Tak. Dej mi to, já rád odpadkový koše prohledávám a ledničky taky. Hey. Rýže, alkohol. Hej, kdo dává rýži do toho? Do lednice. Ale nějaký ošuntělý sekáček. Looks great. Fujky, to je docela creepy. Hele, tady jsou, no tak to je hodně jak zaklínač trojka, ale hodně. Tak, dej mi všecko, tady hezky prohledáme. To je zamčeno, dobře. Tak, tady vidíme teda toto, můžeme ty prověřit. Fů, takže by tady byl ještě nějaký člověk. To se mi nelíbí. OK. OK, let's give it a try. Tak, nádhera. Nějaký quick time eventíček hezky. This is it. The broadcast station. I gotta start the generator. OK, musíme... A dej mi tady ještě gangréna. Není to nějaká nemoc náhodou? I need to connect it to power. Já už nechci jít ven. Ach jo, asi musíme, že? No. No samozřejmě, že on se nemůže podplazit. Oh shit. Dělej. No dobré, musíme jít fightit asi. Co to je, kámo? Fuj, tak ty sej nechutná. Co to je, brácho? Fuj ty vole, co to je za vičku z Left 4 Dead? Základy boje. Někteří nepřátelé používají silové útoky, které způsobují masivní poškození a mohou tě srazit k zemi. Když se nepřítel chystá použít silový útok, jeho ukazatel zdraví začne blikat červeně. Použij úhyb a nenech se zasáhnout. K provedení úhybu stiskni mezerník a pohni se dozadu nebo do strany. OK, tady jak prolítává, tyvo, jak Saxána, to je hodně pěkná. Ta prolítává jak ten, jak v Harry Potterovi kámen mudrců, ne asi. Ten Voldemort. No každopádně. OK, takže nějaký takovýhle Dark Souls taktiky. Hej, ale já jsem uhýbal. Hej, ale já uhýbám. Jsi moc pozdě. Tak teď jsi mě netrefila. Pojď sem. No dobré, tak to bylo docela v chillu. Dej mi loot. Nice, dala mi nějaký lootíček. A trofej jsme dostali. Dobré, lofasové, já se vás ještě vylutím. Tyjo, tak vy dostáváte bídu, kluci.
A to ještě ani nemám zbraně. A tebe skopu ještě na té zemi. No jako nechápu ještě moc, jak mám uhýbat, protože mi přišlo, já si myslím, že v době, kdy ona začne skákat, tak uhnu a ona jako trefí vedle, ale očividně to musím líp časovat. No a jako zázrakem to zrovna teď půjde zvednout, že ano? No jo, klasika. Klasika. A ah, hele, nějací tiktokeři ještě tady jsou. Ošuntělý sekáček, dej mi ho. Mám jich málo. A nakopni to, krása. No jako nevím, jestli jsem úplně spokojený s tím, je tady ty bez světlo jako a tak no jako. To úplně nejsem asi happy, to jako přiláká víc pozornosti, jak bych chtěl. A já se tady zavřu v klídečku. Fujky, fujky. Kdo by tady chtěl spát, tyjo, když tady prostě smrdí tyjo, shnilý maso. Nevím. Dej mi plechovku. Všechno chceme, všechno bereme, všechno se bude určitě hodit. Tak, teď jsme tady v druhém patře a tady toto bylo zamčený, že jo? To jsou ty dveře, které nás dostanou rovnou do toho bytu. A já se tady zavřu v klídečku, ať mám klid, ať mě tady neruší. Bezpečné zóny, ukáž. Právě se ti podařilo odemknout první bezpečnou zónu, která rozšíří tvou síť oživovacích bodů. Všechny bezpečné zóny jsou vybaveny UV světly, které ti zajistí bezpečnost po celou noc. Každá bezpečná zóna ti také poskytuje přístup k místu pro odpočinek, kde můžeš změnit fázi dne a noci. Získáš přístup i k Aidenově skrýši, kde můžeš zanechat své přebytečné předměty. OK, prostě safe house, no. A vlastně to UV světlo teda funguje, vlastně, že ti zombíci na vás asi nějak nemůžou, nevím jak to funguje. Každopádně tady můžeme ta v Aidenově skrýši něco málo nechat. Nevím upřímně, co bych tady mohl nechat, třeba tady to kladivo tady zatím můžeme nechat a tady toto třeba, nebo to kladivo si vezmu. Tu pálku si tady necháme, když je to byl takový dar velký, tak se tady můžeme nechat. No, tak jdeme se vyspat. Snad to bude pěkná noc, kdy nás nebude nic budit. Now? No, when we're old. No, Aidy. We need supplies. Everything's ready. It's so quiet. Where is everyone? Maybe they're all dead. You're stupid. Let's go. Now. Be all right. Wait here. Nothing good will come of this. Have you brought 12346? We were supposed to take the patients back to the city. Don't worry. They'll let us go soon. Aidy, I'm scared. I'm here with you. You're safe with me. I know. Do what I tell you. Even if they separate us, this is how we'll always find each other. Aidy! Not him, no! Mia! Aidy! Dr. Waltz, we won't make it. The military will be here any moment. Wait. Close your eyes.
Time to contact the guy Spike was talking about. OK. Takže jsme se dozvěděli něco málo o příběhu Aidena. By the way, já jsem trouba, protože já vím, že ono se tady dá, ještě než jdete spát, tak můžete tady naladit různý ty channely a poslechnout si konverzace, ale nebylo tam, já už jsem to totiž tady v téhle fázi už jsem chvilku byl, takže pak jsem teda zjistil, že to samozřejmě nefunguje, to nahrávání a hovna, ale nic víceméně vám tam neřeknu důležitýho, ale pokud třeba vás to zajímá, tak si hru můžete zakoupit a než půjdete spát, tak si tam poslechněte, je to docela vtipný. Každopádně mám několik otázek. Proč ten borec, jak ten strážce vypadal jak ty Lindemann, proč naše sestra vypadá jako ta holka z příšerky SRO a kde momentálně je. Za třetí, proč všechny ty děcka byly plešaty, jenom ona měla vlasy. Za čtvrté, proč každý zlej doktor ve hrách, ve filmech tak má německý jméno, nebo příjmení respektive. A za páté, proč ta jehla byla literally větší než moje ruka, ty velmi jou probodl, ty jo, snad. No, snad se za všechno dozvím jako otázky. Tak pojďme naladit. On frequency 140.200 megahertz. Hello? Aiden? Yes. I was supposed to get in touch with you. I thought you'd change your mind. Why are you looking for Waltz, Pilgrim? To find someone else. Her name is Mia. 15 years ago, we were in a hospital together and... I know who you're looking for, Aiden. You want to know why Waltz was doing those experiments on all of you? Why you are stronger, more durable than others? I just want to find Mia. I've been looking for her since I left the survivors' camp. Can you help me or not? Maybe I can. Let's meet, Pilgrim. Where and when? Entrance to the metro tunnel by the bay. You can get inside the tunnels through an open GRE hatch. I'll meet you there. I take it you're not doing this for free. I have to leave the city, but I won't make it on my own outside. Take me to New Paris, and we're even. Along the way, I'll tell you everything I know. Over and out. Wait. I have to at least know if she's alive. She's alive. I'm going to the rendezvous. I'll see you later, Rita. Okay. Okay. Tak, asi opustíme naše místečko. Ty, já si to hranolky, ty, a to jsou cigára. Hej, řekněte mi jako, hej, kdo, prosím vás, kouří takto? Jako to si jako koupíte tu krábu, dáte si to cigo, teď ho zapálíte, jako dvakrát si potáhnete a už to típáte, nebo jako, co to je? A proč to vypadá fakt jak nějaký hrancle? No, nevadí. Každopádně... OK, tady můžete vidět vlastně všechny ty frekvence, tady je docela zajímavé, škoda, že jsem na to zapomněl. Ale než půjdete spát, a jestli budete tu hru hrát sami, tak než půjdete spát, tak běžte určitě sem a poslechněte si nějaký rozhovory. Říkám, není tam nic důležitého příběhově, ale je to docela vtipný, některý ty jejich rozhovory. Každopádně pojďme pokračovat dále. Mrtvoly jako záhadem prostě zmizely, nikdo neví jak, ani proč, ani kde, ale prostě si řekli, že jdou dom, že jako už dlouho leželi tady na zemi. Hej, můžu jít tudy? Tak asi ne. Hoši, jak to je krása, ale... Tady je ta zeď, teda asi, jestli předpokládám správně, tady máte, vidíte nějaký most, tam je taky město, hezké, moc pěkné to tady je. Hop, OK, tak já jsem to obešel, ten... Jo, no to by bylo hodně otravný. Takový Far Cry style. Já tam nechci lozit, když vidím tu svoji staminu. Jako to bych tam nevylezl, ani kdybych jako ani kdybych dva dny lozil, jako.
Kdybych měl nekonečnou staminu, tak si tam vylezeme, ale bohužel nekonečnou staminu nemáme. Nehodím ziplinu, tak já jsem si tady ještě všiml medíčku. Ten já si veznu. Ještě Herman je tady. Asi to můžeme jako nějak... No asi nemůžeme, no mohli bychom to skutálet jako sudama nějakýma, víte co, válet sudy z kopce, to je docela zábavný, ale my si tady radši vezmeme ziplinek, hop. Nice, a dá nám to ještě 10 dovednostních bodů, to je pěkný. Zajímavá mechanika, musím říct, fakt zajímavá mechanika. Ježiš, Aiden, what are you doing? Ok, tady je nějaká kaplička. Ne, kámo, tady ty sochy, to mi připomíná úplně doktora Vhu, takový ty anděli, jak vás pronásledují. Doufám, že tady tohle nejsou. Fujky. Protože to hrozně moc lidi rádi dávají jako reference, tam je další. No, tady jsou tady tři, tady ty andělci. Ještě tady je kaple, jak se podíváme dovnitř. Je tady něco zajímavého? Je rozbitá. Tady je další ta. God is dead. No to jsou docela silná slova, příteli. Každopádně pojďme se na to tady podívat. Ztracený ráj, svazek 4. Tak to bude ve sběratelských předmětech. Tak. Ztracený ráj, svazek 4. A pokořen stál ďábel, pro tu její čistotu cítil se opravdu hrozně. A spatřoval ctnost v jejím zjevu. Tak krásná. Nesruší se, abych z lávových polí, jež pouštějí žhavé proudy do mých žil, vymazával vášně horkosti plamenů. Tady to je úplně funny, tady tenhle ďábel. Proč to má tak divně? No, whatever. Hoši, ukončíme tady druhý díl. Já vám moc krát děkuju za zhlédnutí tohle videa. Tak jako největší opičák tady vylezu ještě na lampu. Jako alfa. Tak, půz mě sem. Kdyby je hoši. Díky moc za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, budu rád za jakoukoliv formu podpory, a to formu lajku, odběru či komentáře, budu rád, když se podíváte i na moje další videa, na moji další tvorbu, a uvidíme se u nějakého jiného videa, nebo u dalšího dílu z Dying Light 2 Stay Human. Od této chvíle už to pojedu úplně na blind, nebudu vědět, co už mě čeká, takže se na to budu moc těšit. Mějte se hezky, ať se vám daří, zatím čau.